Nejhorší je to nastavování tady. Už mě uvidí. Ahoj, já jsem Tomáš Lukáš a vítám vás u dalšího videa. A tentokrát to budou další facebookové otázky. No, když jste tady psali u mě na Facebook, na zeď, takže já jdu vybírat a jdeme na to. Kdy se budeš stěhovat do Práglu? Tak mám to v plánu tento rok, ale nemám to 100% zatím potvrzený. Budu se muset stěhovat, pač tento byt bude končit, takže určitě se někam stěhovat budu. Zdali to bude někde tady ještě v Plzni nebo v Praze, byl by jsem samozřejmě radši, kdyby to bylo v Praze, pač tam je úplně všechno. A tady v Plzni je to takový malý, že jo, takže nevím, nedokážu na to odpovědět, přál bych si, aby to bylo letos. Jaká je tvá oblíbená část těla? Tak já jsem o tím přemýšlel trošku a asi jsou to ruce, protože samozřejmě s těma rukama nějak člověk cvičí, posiluje, píše a právě se může třeba podepisovat fanouškům a faninkám. Ne, samozřejmě dělám si srandu, ruce mám fakt rád. Myslím si, že kdybych neměl ruce, tak asi bych byl hodně naštvaný. Jakou nejraději posloucháš hudbu? Já poslouchám takový mix, nemám jeden vyhrazený styl, že bych řekl, teď jsem prostě rocker, nebo jsem metalista, nebo já nevím. Prostě od každého se mi líbí něco, většinou to, co hrajou v rádiu, to poslouchám rád. A případně poslouchám nějakou free hudbu, kterou dávám do videí. To mě taky docela baví, mám to stažený v telefonu, takže asi tak. Názor na lidi, co mají třeba 14 až 18 let a kouří každý pátek, používají alkohol a hulí trávu. Tak samozřejmě je to životní styl, nějaká životospráva, že jo. Ať si ty lidi dělají, co chtějí, jo. Jako, asi se chtějí nějak vyřádit, když píše 14 až 18, tak jsou to většinou mladší lidi. Tak si chtějí prostě to mládí, řekněme, užít. Ať si ho užívají, já samozřejmě s tím úplně nesouhlasím. Já jsem takovej nebyl. Alkohol jsem sice jakoby chvilku měl, od 17 do 18, pak jsem zjistil, že to stojí akorát spoustu peněz, je mi z toho špatně, ničí to svaly, prostě ničí vám to formu a přestal jsem to používat. Ale horší je potom, když někdo ten alkohol opravdu se na něj zvykne, nebo na ty cigarety, i na trávu a musí to mít každý den, nebo pravidelně aspoň každý ten týden. Je to fakt jako celá průser, takže je to špatně, můj názor. Živí se fitnessem nebo něčím jiným? Samozřejmě živím se fitnessem, je to spojené všechno dohromady, takže YouTube, natáčení videa, trénování klientů ve fitku a e-shop vlastně se sportovní výživou. To je vlastně moje podnikání a je to i moje práce. Kdy bude další výživový speciál? Výživový speciál letos se zatím neplánuje. Jak se ti líbilo v Praze a kdy pojedeš zase cvičit? Tak v Praze se mi líbí vždycky, takže bylo to super, jestli myslíš teďka o víkendu, fakt jsem si to parádně užil, určitě na to uvidíte ještě vlog. Já vlastně jezdím do fitka cvičit každý týden do Prahy, takže bych to mělo být tu ten týden. Máš pěkná videa z fitka, moc mě to inspiruje ke cvičení, no prostě si super, no ahoj. Ale děkuju ti moc, Soňo. Snažím se samozřejmě motivovat lidi, inspirovat lidi, ukazovat zdravý životní styl, který hodně prosazuju. A že se ti to líbí, jsem fakt za to moc rád, určitě sleduj dál videa. Znáš produkty Herbalife? Jestli ano, co na ně říkáš? Myslíš, že je to správná cesta? Ale Herbalife znám, ochutnával jsem nějaký čaj, už jsem to jednou zmiňoval v nějakém videu, nepoužívám. Nemyslím si, že by byly úplně špatný ty produkty, ale myslím si, že jsou hrozně drahý. To je můj názor. Názor na kreatin. Na kreatin máme několik videí. Jak to vypadá s tím obchodem v Plzni? Tak obchod nějakým způsobem funguje. Zatím bohužel není označený, protože to nějak uvízlo na firmě, která to měla zařizovat, ty reklamní předměty, potisky a tak dál. Každopádně funguje to jako sklad, jako odběrný místo, takže v Plzni lidi můžou vlastně odebírat zboží, zároveň se tam to zboží naskladňuje a zároveň se expeduje, když se posílá, že jo, balíčky, každý den se posílají desítky balíčků k vám domů, co objednáváte. Takže díky moc, že objednáváte, určitě objednávejte a pokud chcete se přijít podívat na prodejnu, tak v Plzni můžete. Kolikrát týdně by mělo být zahrnuto kardio při redukci váhy, po případě jaké kardio máš ti nejraději, pokud tedy nějaké rád máš. Tak kardio můžeš klidně každý den, ale nejlepší to samozřejmě po nějakém třeba silovějším tréninku. Takže když si dáš silový trénink 3 čtvrtě hodinky a pak 20 minut kardio nakonec, je to naprosto v pohodě, aspoň 3x týdně, aspoň. A já, jestli mám rád kardio, já samozřejmě mám rád kardio, mám rád pás, chodím rád do kopce na pásu, mám rád kolo, mám rád i stepr, takže jako mi kardio nevadí. Je nějaká možnost si s tebou zacvičit? Tak teď nám zapípalo počet, musíme vyndat rejži.
Je nějaká možnost si s tebou zacvičit? Samozřejmě to je, pokud přijedeš do Plzně, do Golden Body Fitnessu, do Pargotelu, tak tam jsem veden jako oficiální fitness trenér, tak tam mě najdeš. Oblíbený film. Oblíbený film mám rád Terminátora, dvojku a trojku. Jsou takový top dva díly, který bych mohl pořád sledovat dokola. Tvoje motivace. Moje motivace jste vy, diváci, já jsem nad tím dost přemýšlel, samozřejmě mám nějaký určitý vzor ve fitnessu, ale pak samozřejmě se to vy mi dáváte tu zpětnou vazbu, vy mi děkujete za to, že pro vás natáčím ty videa, vám ty videa vlastně pomáhají, takže vy jste ta největší moje motivace. Tvůj oblíbený stroj ve fitku. No, já mám víc samozřejmě strojů rád, ale nejradši mám asi motýlka, butterfly. Od kolika let posiluješ? Pravidelně od 18 let. Nejoblíbenější supplement. Kdybych si měl vybrat jenom jeden supplement, tak bych si vybral si protein. Jaký máš názor na protein od Arnolda? Ale neskoušel jsem ho, takže nemám žádný názor. Důvod, proč si začal cvičit? Tak začal jsem cvičit, protože jsem bydlel ve špatných podmínkách a fitko bylo, řekněme, takovej můj druhý domov. Asi tak. A pak byl další důvod a to bylo, že jsem přestal s breakdancem kvůli zranění. No a začal jsem vlastně cvičit a u toho už jsem zůstal. Cvičíš někdy bez trička, bez tílka? A vysmátý ksicht. Samozřejmě, že cvičím v létě, když je hrozný horko a není fitko nějaký přelidněný, tak si tam třeba to tílko nebo tričko sundám. Obvod přes nohu a biceps. Ale přes bicáky, ty už jsem tady měřil, to bylo nějakých 44-45. Mám bicáky docela dost velký a přes nohu to ti neřeknu, to si nepamatuju. Jaký je tvůj životní sen? Můj životní sen je asi procestovat celý svět. Koukal jsem se na Kazmu, strašně se mi líbilo, jak procestoval za pár dnů celý svět křížem, krážem. Možná jste to viděli taky, nebo určitě jste to mnozí z vás viděli na streamu. Takže můj životní sen je se právě podívat třeba takhle po celém světě. Jak jsi užil For Fans? Skvěle jsem si užil For Fans a zdravím tě, jsem rád, že jsem tě poznal, Vivi. Co tě baví na YouTube? Ale na YouTube mě baví asi nejvíc ta zpětná vazba od vás, od diváků, že jo? Takže jednak je to moje práce a jednak to pomáhá lidem, že jo? Vidím tu zpětnou vazbu, že vás to baví, že vám to pomáhá, inspiruje, motivuje. Takže těch důvodů je tam pořád hodně. Se mi teď dodělalo to maso. Můžou holky ve 14 letech užívat proteiny, když mají vyspělé tělo a dá se říct, že ukončili růst? Samozřejmě můžou, pokud to neujíst z pestího jídelníčku, tak proteinem nahradíš část bílkovin, protože proteiny jsou bílkoviny. Zacvičíš si s Martinem Mestrem v nejbližší době? Momentálně to v plánu nemám. A teď mi někdo volá. Můžou se brát proteiny ve 12 letech? Samozřejmě můžou, pokud to zase tvůj jídelníček vyžaduje, opravdu to potřebuješ. Porval jsi se někdy s někým? Samozřejmě já jsem rváč už od přírody, takže pořád se s někým rvu, že jo. Když někdo prostě má blbý keci, tak hned ho proplesknu, backhand, forehand, hned to tam dostane a je ticho. Názor na lidi, co si po cvičení dají cígo, ale je to každýho věc. Ať si dá cígo, já cígo si nedávám, nikdy jsem si ho nedal, ani si ho dávat nebudu. Hoj, budeš dělat video na to, jak správně cvičit záda? Když mrkneš na web zdravěkcíli.cz, tak tam to video najdeš. Co říkáš na děti, co hrajou Minecraft? Ať si hrajou, prostě za mých let bylo Lego, dneska už je Minecraft, dneska si tam prostě kopou ty své kostičky a dělají tam různý ty mapy a nevím co, ty virtuální světy, tak ať si to dělají, ale určitě by u toho neměli trávit veškerý volný čas, to je můj názor. Tvé oblíbené jídlo, jsi moc fajn, působíš klidně, jen tak dál. Ale díky moc a mé oblíbené jídlo jsou špagety. A víc otázek tady nevidím, takže to je všechno. Určitě zčekujte tady v popisu můj Instagram, protože tam plánuju, že pro vás udělám novou soutěž, takže sledujte Instagram. Určitě hoďte palec nahoru, pokud se vám dnešní video líbilo, takého netradičního prostředí z mé kuchyně, že jo, při vaření zase obvykle maso a rýže. A díky moc, těším se zase příště. Čau!